Národní muzeum v Praze se mimo jiné připravuje na oslavu stého výročí založení samostatné Československé republiky v roce 1918 dokončením celkové rekonstrukce. S tím souvisí i úprava veřejného prostoru v jeho bezprostředním okolí. Dneska, když budete chtít jít od staré budovy muzea k nové, tak vlastně se vám ani to možná nepodaří, protože tam je příliš mnoho bariér, je to vlastně nepřehledné prostředí. No a tohle chceme přesně změnit, takže tam vznikne mezi tou novou budovou, mezi tím bývalým federálním shromážděním a historickou budovou Národního muzea, vznikne jakési náměstíčko, kde bude vlastně jedna úroveň, budou se tam lidé cítit dobře, budou tam lavičky, koše doplněny a vlastně to bude moderní místo vlastně v okolí magistrály. V první polovině letošního roku by měla být také zahájena první etapa dlouhoplánované rekonstrukce Malostranského náměstí. V jejím rámci proběhne důkladný archeologický průzkum a celková výměna tramvajového pásu, včetně zcela nové dlažby. Cílem revitalizace Malostranského náměstí je udělat z něho opět náměstí pro lidi, vytvořit pobytové plochy a vlastně odstranit parkoviště, které je v centrální části. Doprava, která je v současnosti na Malostranském náměstí, tak zůstane tak, jak je. Bude se vlastně objíždět vrchem, nebude se jezdit po kolejích. Vlastně ale vytvoří se kolem toho špalíčku budov uprostřed, se vytvoří pobytové plochy, bude tam přidán mobiliář, zůstane tam ten jeden strom, který tam je už teď, a vytvoří se tam kašna. Jakkoliv čekají v letošním roce centrum hlavního města velké změny, zahájení revitalizace Malostranského náměstí a úprava okolí Národního muzea patří k těm největším. To, nakolik se zvolená urbanistická řešení těchto veřejných prostorů osvědčí v běžném životě a provozu města, ovšem ukáže teprve čas. Milan Dřepka, Televize Praha.